Thank you.
Naše osrdný Bože,
jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi. Vážení přátelé myslivosti, sestry a bratři, vážení přátelé, vítám vás všechny v našem kostele svatého Martina. Dnes bych tady rád přivítal mezi námi myslivecké trubače z Tábora a pěvecký sbor Harmonie z Plané nad Lužnicí. Před rokem se tato akce z důvodu koronaviru neuskutečnila, a tak jsme mnozí z nás měli téměř abstinenční syndrom a byli jsme rádi, když jste říkali, že se sem těšíte k nám, takže my jsme taky rádi, že tady jste společně s námi a že dnes budeme moci v této liturgii společně poděkovat za dar přírody, za krásu stvoření, za dobré lovy, ale také si chceme uvědomit určitou odpovědnost, které každý z nás máme za to společné dílo, kterým je stvoření. V tomto duchu tedy chceme slavit liturgii. A na začátku se zamysleme sami nad sebou a litujme svých hříchů, abychom mohli naslouchat Božímu slovu a následně slavit Eucharistii. Smiluj se nad námi, Pane, ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Thank you.
Modleme se. Milosrdný a všemohoucí Bože, dej nám sílu překonávat všechno, co se nám staví do cesty, a tím můžeme bez vnitřních i vnějších překážek svobodně sloužit. Skrze tvého Syna našeho Pána, Ježíše Krista, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Nyní se můžeme posadit a bude následovat první čtení. Čtení z první knihy Královské. Prorok Eliáš šel do Sarapty. Přišel k bráně města a hle, jedna vdova tam právě sbírala dříví. Zavolal ji a řekl, prosím, dej mi trochu vody v nádobě, abych se napil. Když mu pro ni šla, zavolal na ni, vem sebou také kousek chleba. Ona odpověděla, jakože je živ Hospodin, tvůj Bůh, nemám nic upečeného, ale jen hrst mouky v hrnci a trochu oleje ve džbánu. Právě sbírám pár kousků dřeva, pak půjdu a upuču z toho sobě i svému synu. Najíme se a umřeme. Eliáš jí řekl, buď bez starosti, jdi a udělej, jak jsi řekla. Nejdřív z toho upeč mi malou placku a přines mi to, pak půjdeš a upečeš sobě a svému synu. Neboť tak praví Hospodin, Bůh Izraele. Nevyprázdni se hrnec s moukou a neubude ve džbánu s olejem až do dna, když Hospodin sešle déšť na zemi. Ona tedy šla a jedla. A ona i její syn po drahný čas. Z hrnce se mouka nevypráznila a ze žbánu oleje neubývalo, podle Hospodinova slova, které promluvil skrze Eliáše. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
Čtení z listu Židům. Kristus nevešel do svatyně zbudované lidskýma rukama, která je jenom napodobeninou té pravé, ale do samého nebe, aby se teď staral o naše záležitosti u Boha. A není třeba, aby víckrát obětoval sám sebe, jako velekněz vchází do velesvatyně rok co rok s cizí krví, jinak by byl musel trpět už mnohokrát od stvoření světa. Ale zjevil se teď na konci věků jednou provždy, aby svou obětí odstranil hřích. A jako je lidem určeno, že musí jednou umřít a pak nastane soud, podobně je tomu i u Krista. Když byl jednou podán v oběť, aby na sebe vzal hříchy celého množství lidí, objeví se podruhé, ne už pro hříchy, ale aby přinesl spásu těm, kteří na něho čekají. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Marka. Ježíš se posadil proti chrámové pokladnici a díval se, jak lidé dávají do pokladnice peníze. Mnoho boháčů dávalo mnoho. Přišla také jedna chudá vdova a dala 2 drobné mince, asi tolik jako pár halířů. Zavolal své učedníky a řekl jim, amen pravím vám, tato chudá vdova dala víc než všichni ostatní, kteří dávali do pokladnice. Všichni totiž dali ze svého nadbytku, ona však dala ze svého nedostatku. Dala všechno, co měla, celé své živobytí. Slyšeli jsme slovo Boží. Vážení přátelé, milí myslivci, myslivkyně, vážení posluchači. Včera jsem měl příležitost doprovázet 3. skupinu poutníků v rámci roku svaté Ludmily. Ta 3 místa spojuje jeden důležitý moment, o kterém bych rád dnes z tohoto místa hovořil. Tím prvním místem je hradiště Tetín, které se nachází na Berounsku. Tím druhým místem je Levý Hradec, kde tedy svatá Ludmila s manželem Bořivojem žili. Historikové a archeologové o tom podávají nezvratné důkazy. Zatímco na Tetíně byla zavražděna, tak zde na Levém Hradci tedy prožila ten svůj život. A tím třetím místem je Mělník, krásné město s nádherným výhledem. A všechny tyto 3 místa spojuje jedna důležitá věc, a to je krása. Když člověk vystoupí na ten kopec, na kterém leží kostel svatého Petra a Pavla na Mělníku a dívá se na ten úžasný výhled do Dály a na soutok Labe a Vltavy, tak ho naplňuje pocit radosti a krásy nad stvořením. A stejně tak je to i na těch dalších 2 místech, Levý Hradec a Tetín. Ta krása, kterou obdivujeme ve světě, přírodě a okolo nás,
tak je jenom odrazem té krásy toho úžasného stvořitelského díla, které Hospodin stvořil. Existuje rozdíl mezi slovem stvořit a vytvořit, nebo mezi slovem stvořit a stvoření. Stvořit nebo stvořitel je ten, který vtiskl do tohoto světa onu krásu, ale také řád a harmonii. V přírodě vidíme, že příroda není jenom samoúčelná, ale že všechno nějak navazuje jedno na druhé a není zbytečná věc, která by v přírodě existovala. Pokud jste někteří z vás navštívili místa, která vytvořil člověk, a asi tím nejděsivějším místem je Auschwitz, místo, kde byly nastavěny baráky tak, aby v nich lidé co nejvíce trpěli, to znamená v zimě zimou, v létě vedrem, bez hygieny a bez mnoha a mnoha dalších věcí, tak se nabízí srovnání mezi tím stvořitelským aktem a mezi tím, co dokáže vytvořit člověk. Dnes si připomínáme svátek svatého Huberta. Já bych tady připomněl z tohoto místa rád ty jeho životní osudy. On pocházel z velmi bohaté šlechtické rodiny a měl velkou zásluhu na pokřesťanštění Ardén. Před svým povoláním byl výborným lovcem a milovníkem hýřivých zábav, měl prý patřit k družině franského krále Teodoricha III. Byl považován za zastánce spravedlnosti. Podle pověsti se po těžkém životním osudu při lovu nečekaně setkává s jelenem, kterému září nad parožím kříž. A současně uslyší slova, která rozhodnou o jeho dalším životě. Huberte, proč stále lovíš a honíš zvěř? Je na čase, abys začal hledat mě, který se za tebe obětoval. Tato slova byla na počátku jeho hluboké duchovní konverze. A tak se z tohoto bohatýra stává člověk pokorný. Z toho, který se honil za divokou zvěří, v touze ji ulovit, tak se stává ochránce všeho stvoření. Dokonce ta jeho stopa je tak veliká, že byl založen řád, který nese jméno po tomto světci. Já bych tady rád připomněl ještě slova velmistra tohoto řádu, který se jmenuje Jan František Votava. Říká o řádu svatého Huberta toto. Řád svatého Huberta je rytířský, myslivecký, světský řád, vyznávající křesťanské principy života a jeho poslání je dle platných stanov následující. Skrze horlivé provozování myslivosti a ušlechtilé honby, při respektování mysliveckých tradic, etiky a zvyklostí, při ctění přikázání a zákonů božích velebit Boha, pána našeho a svatého Huberta, patrona myslivosti a stát se na jejich přímluvu skutečnými šlechtici ducha, nositeli přátelství a lásky k bližnímu. Přestože má i řád svatého Huberta svá pravidla, stanovy a předpisy, podstata členství spočívá především v dobrovolné doživotní službě
a naplňování výše uvedených ideálů. Tyto ideály je nutné v tomto smyslu chápat jako dokonalý stav, ke kterému přes všechna svá pochybení a nedobré vlastnosti směřujeme a kterého se snažíme dosáhnout. K naplnění tohoto cíle nám nepomohou zákony, předpisy a nikdo jiný. Máme-li se stát rytíři a šlechtici ducha a nositeli přátelství a lásky k bližnímu, musíme jimi být v každodenním životě. Ne jen občas a ne jen, když se nám to hodí. Ne kritikou a odsuzováním druhých, ale vlastním příkladem a trpělivou prací, nikoli proto, abychom byli lepšími než ostatní, ale proto, že chceme pokorně respektovat Boží autoritu a řád. Řád svatého Huberta je a vždy bude právě takový, jací budou jeho členové. Pro mne je ctí a potěšením pracovat na naplnění těchto ideálů ve společenství úžasných osobností, pro které se stala myslivost, tedy správa živé přírody, jejím posláním. Amen. Svěřil lidem přírodu a celé stvoření jako dar své lásky. Prosme ho, aby nám dal milost tento dar přijmout, pochopit a odpovědně s ním zacházet. Ve spojení se svatým Hubertem předkládejme naše prosby Bohu stvořiteli. Prosíme tě, Bože, za tvou svatou církev, stále ji veď a ochraňuj. Prosíme za všechny národy, dnes zvláště za lid předního východu, dej národům moudré vládce, kteří na první místo staví důstojnost člověka.
Prosíme za všechny nešťastné a trpící, buď jejich útěchou a pomáhej jim. Prosíme tě, slyš nás. Prosíme za zdravé lesy a hojnost zvěře. Prosíme tě, slyš nás. Prosíme za přírodu, chraň celé stvoření před ničivou mocí člověka, který se odvrátil od tvých zákonů. Prosíme tě, slyš nás. Prosíme za členy řádu svatého Huberta, dej moudrost a sílu, aby sjednocení bratrskou láskou uváděli v život hodnoty, které vyznávají. Také prosíme za mladé lidi sdružené v klubu přátel řádu svatého Huberta. Prosíme za všechny zemřelé myslivce a lesníky. Rozpomeň se na jejich službu lidem i tvé přírodě a přijmi je do svého království. Smrtí se život nekončí, jen zapomenutí znamená konec života. My ale stále myslíme na naše milované myslivce, kteří se již radují v Božím království. Bože, ty jsi naše útočiště a síla. S důvěrou ti předkládáme tyto prosby a věříme, že na přímluvu svatého Huberta nás slyšíš a vyslyšíš skrze Krista našeho Pána. Modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve. Shlédni, Bože, na dary, které klademe na oltář a dej, ať památku utrpení tvého syna slavíme s vnitřní usebraností a oddanou zbožností, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. Amen. Pán s vámi. Vzhůru srdce, zdávejme díky Bohu našemu Otci, je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Neboť ty se smiloval nad lidstvem, když zabloudilo,
a dal s nám svého jednorozeného syna. Stal se člověkem a narodil se z Panny, svým křížem nás vysvobodil ze smrti a svým vzkříšením nám dal život věčný. Skrze něho tě chválíme a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Svatý, svatý, svatý Pán, zástupů nebe i země jsou plný tvé slávy. Hosana na výsostech, požehnaný, jenž přichází ve jménu Páně. Pravdě jsi svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení, proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvětě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich. Znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého syna, obětujeme ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžem ti sloužit. A v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, ve tích dokonalosti lásky, v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Vlastimilem, jeho pomocným biskupem Pavlem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi, dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa, a tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, jenž jsi na nebesích,
Posvěce jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchů, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Toto je beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravená.
Modleme se. Děkujeme ti, Bože, za tento svátnostný pokrm a prosíme tě, dej, ať nás tvůj svatý duch neustále obnovuje svou silou působící ve svátostech, abychom ti zůstali upřímně oddáni skrze Krista našeho Pána. Amen. Tak já bych na závěr rád opravdu ze srdce všem poděkoval, všem těm, kteří se podíleli na přípravě průběhu této liturgie, nejenom vám místním, kteří jste připravovali tu liturgii, ale také našim hostům, kteří přijeli, jak trubačům, tak zpěvákům. Myslím, že v této neúplně lehké době, takže je to pro nás, pro všechny velkým povzbuzením. V době, kdy mnozí už téměř rezignovali na různé společenské aktivity, tak je dobře, že církev nese to poselství blízkosti, přátelství, pomoci dál. A tak kéž nějak tato myšlenka se stane i posilou na té naší další životní cestě. A k tomu přijměte na závěr požehnání. Pán s vámi. Na přímluvu svatého Huberta, ať vám žehná, chrání, provází a ochraňuje vás na všech vašich cestách všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.
nahradilo to. Takže zadem se má jít tady.